Čau lidi, jdeme hrát Bravo a hrajeme solo showdown, beru si Leona a jdeme na to. Tak já teď takovou budu mít hodně videí z Bravu, co třeba další asi 2 nebo 3, že chci mít hodně velkou Bravu start, to si o to i psali a jdeme na to. A to je Edgar, dvojkovej. Já myslím, že bude mít to, tak to bude špatný. Tady je ten Edgar. Tak jdeme na to, doufám, že to video stihnu. No tak jinak. Taková opravdu udělá video, no tak